Všechno nejlepší k 20K. Všechno nejlepší. Ogy. Jo. Takže já jsem Janax a zdravím Ogyho a všechny, co na to teď koukáte. A chtěl bych Ogymu poblahopřát k nově dosaženým 20 tisícům odběratelů. Je to už neskutečně velký číslo a věřím, že s takovým tempem, jako jde teď Ogy nahoru, tak za chvilku bude mít těch 100 tisíc, možná dřív, než já budu mít těch svých 10. Takže určitě ti přeju další úspěšnou tvorbu, hodně štěstí, zdraví, prostě celkově v životě i do další tvorby. Čus. Ogy? A tak to? 20 tisíc odberateľov má. A to za čo? Čo točí? Nejaké reakcie? Pranky točí, že točí pranky? Gratulujem ti, Ogy, k tvojim 20 tisícom odberateľov, je to úžasné číslo a určite o pár mesiacov máš 2x toľko, 3x toľko, 4x, 5x toľko. Nevzdávaj to, máš na to. To sú tie klasické motivačné reči, že ver svojim snom, choď do toho, si úžasný, neber drogy. Asi tak. Takže nazdar Ogyto, já bych ti chtěl pogratulovat 20 tisícům odběratelům, opravdu klobouk dolů, ty tvoje videa, to je umění, máš to fakt promakaný, udělal jsi velký pokrok, já si pamatuju, tyhle, když jsi měl nějakých asi 500 odběratelů prostě, jak jsme měli všichni, nějak 1000 potom a ty se z raketově vyšvihnul až nahoru a za to teda opravdu klobouček, takže jen tak dál. A doufám, že spolu natočíme nějaký video. Takže se měj a zdarec. Gratulujem k 20 tisíc trotulom, ale už by si si mohl prestať kupovat tie suby. Ogy, zaznamenal jsem velkou nerovnováhu v raste odberateľov v Clash vesmíre. Ogy, som tvoj Clash otec. Ešte stále je čas vrátiť sa na temnú stránku elixíru. Všetko na ich 20K pod spoločne ovlátime tento vesmír. Obrátime ho smerom k temnému elixíru. Spolupracuj viac so mnou, veci ma... Bože, už to je 10 tím, to nebo se chápe to. Ach jo, Ježišmarja, to je prase, to si nemůže aspoň vypnout, takže... Fakt. No. Ogy, nespí, nekrápej. No, Ogy. No, počkej. Ogy, máš 20 tisíc. Čeho? No, odběratelů. Fakt? No. Máme speciál? Ne. Ty vole. 20 minutes later. Ty vole, Petko, my nemáme speciál. Nebo takhle, já jsem už něco přetáčel. Ale představ si. Že to byla taková sračka, že to ani nemůžu vydat. Já tady divákům pustím menší ukázku, jo? Later. Ty vole, Petkole, co bych mohl dát za těch 20 tisíc odběratelů? Kámo, chtěl by to nějaký challenge. Kámo, 20 tisíc kliků. Aby jsme napodobili to, že 20 tisíckrát lidi klikli na ten subscribe button u mého kanálu, tak musíme udělat 20 tisíc kliků. Kámo, dobrý nápad. Pojď, hajď! Jdeme na to! Ty vole, musíme vymyslet něco lepšího. Kliky nedokážu. Jdem na kouký klikry. Dobrý nápad. Day 2. Petkole, 20 tisíc. Jo? 20
Petkule! Co je? Co to bylo? No, pojď schytám prank. Já jsem si dal tolik práce tady. Ty vole, kvůli tomu musím nahodit pojistky. Sorry, sorry. To má být prank další. Co to je? Ne. 20 kámo, cookies, dobře. 20 tisíc cookies. Kámo. To ne je tohle 100. 20 tisíckrát jsem na to kliknul, abych předvedl, že mám 20 tisíc odběratelů a nasimuloval ty kliky na ten subscribe button. Tohle je ze speciálu všechno, já doufám, že se vám speciál líbil. Petkulovo kanál máte v popisku, protože byste jinak nemůžu vůbec nic. A ještě jedno díky, díky všem zúčastněným youtuberům na začátku, který mi pomohli tohle z toho vůbec i k tomuhle číslu pochopitelně dospět. A ještě jednou díky, tohle nádherný číslo. Uvidíme se u speciálu za 30 000 a naschledanou, ahoj. Nazdar, čau. Nice to be back, ladies and gentlemen. Hi, where are you from? Jo, pojistky down prank, přiběhneš a vybereš to. Peťkule, ty šíli švíňa. Tak to zapnu, zapnu to, pak to zapnu znova a najednou tam bude 20 tisíc. Jo! Ale víš, co musíš udělat? Musíme to hrozně na to nafakovat. Tady si vypneš monitor, aby to bylo na kamery a tam stáhneš efekt na ten bandicam, stáhneš efekt, jak to zrychlíš.